Vítáme vás u druhého volebního vydání TV Expressu Orlovin. A na co jsme se dneska zaměřili? Prozkoumali jsme nástěnky politických hnutí a stran v Orlové. Podívali jsme se na prostor u městského úřadu, zeptali jsme se slavné osobnosti, co si myslí o Orlovském náměstí a vyzkoušeli jsme v praxi parkování v centru města zdarma. Dne 21. srpna jsme si připomenuli 46. výročí invaze armád zemí Varšavské smlouvy na území Československa. Díky tomuto výročí si ovšem stále připomínáme, že lidé mají velice krátkou paměť, o čemž svědčí samozřejmě i volební výsledky strany KSČM. Na minulý TV Express reagovali diváci s heroickým nadšením, protože jsme informovali o tom, jak se opravila zdejší díra. Ale nemějte obavy, zbytek náměstí zůstává v standardním stavu. Zeptáme se slavné celebrity, která se zde musí do listopadu dívat na ohyzdné Orlovské náměstí, co si o tom vlastně myslí. Pane Vašku, jaký je váš názor na Orlovské náměstí? Děkujeme za názor. Je mnoha výmluvný. Milí diváci, protože nám záleží na vašem názoru, rozhodli jsme se, že otevřeme nový pořad zvaný Listárna, ve kterém budeme odpovídat na vaše všetečné dotazy. A zde máme první dotaz. Ve vašich TV Expressech se občas objevují vtipy, respektive pokusy o vtipy, protože to vtipy vůbec nejsou. Já třeba nechápu, proč jste někdy předváděli, jak se otevírá mucholapka, rovněž bylo trapné to s tou Coca-Colou a už vůbec je nepochopitelné, proč jste chválili trávu, že je zelená. Tak já děkuji tomuto divákovi za dotaz a zodpovím velmi jednoduše. Nechci mluvit akademickou řečí, takže to řeknu jinými slovy. Roupama nevíme, co dělat. A máme zde další dotaz. Kolik z generace těch, kteří po posledních volbách dosáhli 18 let a mohou poprvé se komunálních voleb v Orlové zúčastnit, k ním přijde? To je opravdu těžký dotaz. Na takovou otázku by nedokázal odpovědět ani Chuck Norris a já nejsem bohužel lepší. Troufám si říct, že takových mladých lidí je mnoho, akorát je politika v dnešní době nezajímá a dění okolo svého vlastního města úplně ignorují. Ale budeme se snažit určitě tyto mladé lidi nějak oslovit a těm volbám je navnadit, aby přišli a hlasovací lístek do té urny vhodili. Očekáváte, že nejvíce hlasů dostanou opět orlovské tradiční strany typu ČSSD a KSČM? Bohužel očekáváme. Tyto strany totiž mají velmi disciplinované voliče. Co to znamená? To znamená, že jejich voliči vždycky přijdou k volbám. Mají zájem na tom, aby tam byli. A proto je problém zde v Orlové něco změnit. Vyzýváme tedy všechny občany, kteří jsou nespokojení s těmito tradičními stranami, aby šli volit proti nim a aby volili nová uskupení, případně uskupení, která je kritizují. Ze stran, které jsou nyní v zastupitelstvu a s výjimkou TOP 09 budou zase kandidovat, všechny mají své Facebooky a webové stránky různé kvality.
Můžete se všeobecně vyjádřit k tomu, jaký přínos pro vaše hnutí Město lidem vidíte v propagování své činnosti tímto způsobem? Hnutí Město lidem má své webové stránky a také má svůj facebookový profil nebo facebookovou stránku, kde se snažíme přidávat aktuální informace o našem fungování a působení na jak politickém, tak i sociálním poli v Orlové. Budeme rádi, když nám napíšete své ohlasy nebo si nás přidáte do sledování na Facebooku a podělíte se s náma o vaše návrhy a nápady, jak bychom to tu mohli změnit. Jako jediní z politických stran a hnutí jste do své mediální prezentace nasadili video, tento TV Express Orloviny. Ohlasy jsou mimořádné. Co ale s lidmi, kteří se na internet nedívají, jednak protože ho ještě nemají a třeba ani mít nebudou, anebo ho používají na jiné účely? Řekněme, že doba se změnila a i politické strany a hnutí s tou dobou musí jít. Musíme využívat nové technologie, které jsou k dispozici. A právě proto jsme se rozhodli, že využijeme i tuto mediální prezentaci skrze televizní Express Orlovin. Uvědomujeme si, že tento způsob komunikace nepokryje veškeré vrstvy ve společnosti, nicméně s tím se musíme smířit. Máme pro vás hádanku. Jak se jmenuje současný orlovský starosta, která strana ho nominovala a za kterou stranu působí na městském úřadě? Pokud to nevíte, my vám rádi paměť osvěžíme. Je to doktor Jaromír Kuča ze strany ČSSD. A nyní se díváme na nástěnku této strany, protože zde byl zveřejněn volební program ČSSD do voleb v roce 2014. Jedná se přibližně o 64 řádků textu. Zajímalo by nás, jak chtějí členové ČSSD po těchto volbách realizovat své velkolepé plány, když nejsou ani schopni v současné době vyřešit prostor u městského úřadu takovým způsobem, aby byl skutečně reprezentační a aby se tam nenacházely takové nevkusné díry jako nyní. Zajímalo nás, jestli podněty, které zde v TV Expressu dáváme, jsou nějakým způsobem řešeny. A ani po 2 měsících není díra u městského úřadu zalepena ani nějakým jiným způsobem eliminována. Stejně jako ostatní strany a hnutí, které budou kandidovat v Orlové ve volbách, i hnutí Město lidem dostalo oficiální rozhodnutí o registraci kandidátní listiny. Vážení diváci, takhle vypadá ten dotyčný papír. Po registraci proběhne losování čísla pro označení pořadí volebních stran na hlasovacím lístku pro volby do zastupitelstva. Toto losování se uskuteční dne 25.8.2014, to je pondělí, v bývalé obřadní síni Městského úřadu Orlova.